divadla, galérie, kina, obchodní centra, kavárny, restaurace, bary a jeden z nejhezčích pohledů na Pražský hrad právě z mostu Legií. A tohle všechno je, co by Kamenem dohodil od Národní třídy číslo 40. A tam mám pro vás krásný 100-metrový, nově renovovaný byt pro nájmu. Pojďme se na ní podívat. Prostorná vstupní hala nabízí dostatek úložných prostor a je centrální místností pro vstup do tří velkých pokojů, orientovaných do klidné části Národní ulice, kde nejezdí tramvaje. Z haly se dostaneme i do plně vybavené kuchyně se spotřebiči značky Miele. Do velké koupelny s velkým oknem, vanou, sprchovým koutem, WC, bidetem a dvěma umyvadly je dvojí vstup, a to z kuchyně a z ložnice. Jak kuchyň, tak koupelna jsou orientovány na malé náměstí u obchodního centra Quadrium se známou otáčecí hlavou France Kafky. V bytě je samozřejmě i další samostatné WC a prádelna.